Kobec je v dnešní době ten hlavní pořadatel těch slavností a to hlavně se týká finančních prostředků. Organizačně se na tom podílí slovácký krůžek a dobrovolní hlavně organizátoři, kteří mají na starosti program, ale na obci leží ta hlavní tíha a to jest financí. Co tady máte nového? Všiml jsem si, že tady něco chystáte. Tak snažíme se každý rok ten náš amfiteátr trochu zkrášlit, protože přece jenom už je to starší data, co tady bylo všechno zbudováno, takže v letošním roce došlo k opravě střechy malé chaloupky a i zázemí, to, takovou pergolu jsme zatím udělali, kde stojí soubory připravené k nástupu na pódium. Je to v podstatě 2 roky, co jsme vybudovali i zastřešení hlediště, takže nemusí mít diváci obavu, že by jako každoročně se stalo, že by pršelo, že by zmokli. A v letošním roce na počest 60. výročí dojde k odhalení sochy, která hlavní jako její motto je k oslavě podluží písni a tanci. Kolik lidí zabezpečuje tyto slavnosti? Jaký tým lidí máte složený? Tak slavnosti se skládají vlastně z přípravného výboru, kde je většina zastupitelů obce, která se podílí na chodu a pak je to teda programová rada, která má na starosti ty programové části toho programu. Já musím upozornit, že většina z nich jsou nadšení folkloristé a především dobrovolní vlastně pracovníci, kteří, nebo pracovníci, nedá se to říct, pracovníci, kteří se podílejí na to, aby ten program byl pro diváky vlastně atraktivní a snaží se přinést vždycky něco nového do těch slavností. Jak se vám daří získávat peníze na slavnosti? Tak to je asi každoroční otázka. Je to, říkám, ta tíha leží na obecním úřadě, takže většina, nebo větší část prostředků je na obci. V letošním roce máme 60. ročník a musím poděkovat, že se nám podařilo získat finanční prostředky z ČEZu, takže nadace ČEZu nám poskytla velkou část finančních prostředků a taktéž firma RWE. A dále se to skládá z menších firem, které působí i v katastru obce, například Frujo, různí drobní podnikatelé a samozřejmě i Jihomoravský kraj. Jaké je přání pana starosty Trdonic? Přání, aby ten 60. ročník byl výjimečný v tom, že přijdou se diváci ve větší míře pobavit, podívat se, co jsme udělali a samozřejmě, aby nám vyšlo počasí, to je základ i těch otevřených folklorních festivalů, takže já bych rád pozval všechny návštěvníky, aby se přišli do Trdonic podívat. Na letošním jubilejním 60. ročníku čeká všechny návštěvníky bohatý program. Bude tak, jak je zvykem, trvat 3 dny a samozřejmě pro zájemce i 3 noci. A svým způsobem to bude program tradiční, ale svým způsobem zase nový. V pátek zveme návštěvníky na přehlídku dechových hudeb, kde se nám představí Skaličané, Bojané, Rakouská dechovka, Dubravánka a Kumpánovi muzikanti, kteří ještě ve Trdonicích nehráli a budou hrát také zábavu, takže se velice těšíme na to, co nám ve Trdonicích předvedou. V sobotu začíná program už ráno, v 10 hodin jarmakem řemesel v areálu slavností, kde mohou návštěvníci také vyzkoušet různá řemesla, budou připraveni řemeslníci ukázat a nechat vyzkoušet hlavně děti jejich řemeslo. O 1:30 začíná průvod dětských souborů z náměstí, kteří se přesune do národopisného areálu a bude pokračovat dětským programem. Tady čekáme jednak soubory z okolí a jednak také hosty z Rumunska, z Polska, z jižních Čech. V podvečer nám začínají soutěže ve zpěvu a v tanci, kterých se zúčastňují mladí zpěváci a tanečníci z Podluží. V pěveckých kategoriích to budou sola, dueta, dokonce v poslední době i tria se nám hlásí do soutěže. A určitou novinkou bude soutěž v Hoších a ve Vrtěné,
která proběhne v odpoledních hodinách. Takovým předělem mezi odpoledním a večerním programem bude vystoupení hostů. Letos to bude soubor Kovářován a vzpomínaný soubor z Rumunska. Večerní program začne v 7 hodin odhalením sochy. Tento kousek programu jsme nazvali Podsta podluží, protože málo který festival má takovou tradici jako naše národopisné slavnosti a budeme odhalovat sochu Verbíře. Takže jsme také velice zvědaví na reakce návštěvníků. Večer potom bude pokračovat slavnostní klenotnicí k 60. výročí a vyvrcholí soutěžemi ve Verbuňku, aby mohl být vyhlášen stárek podluží pro rok 2013. Bude také program doplněn vystoupením hostů, měli by vystoupit mrákovjáci a svou účast přislíbil pan Felix Slováček. Vyvrcholením pořadu potom bude půlnoční ohňostroj, který se stal na slavnostech již tradicí a opět budeme pokračovat až do rána při lidových veselicích s cymbálovými i dechovými muzikami. V neděli začínáme ráno v 9 hodin v místním kostele svatého Mikuláše slavnostní mší za účastníky slavností. Potom se program přesouvá na náměstí, kde probíhá takový další náš speciální program, a to je sjíždění přes polní chas na vozech tažených koňmi. Tento program si získává v posledních letech čím dál větší oblibu. Po rychlém a kvapném obědě se všichni sejdeme do průvodu a hore Tvrdonicama projdeme znovu do amfiteátru, kde proběhne odpolední program dětských i dospělých souborů a hostů národopisných slavností a končit budeme opět až v noci podle zájmu návštěvníků při zábavě s dechovou hudbou. Kde se nachází amfiteátr tady v Tvrdonicách? Amfiteátr ve Tvrdonicích se nachází na kraji obce směrem na Hrušky nebo na Břeclav, chcete-li, ve společném areálu s fotbalovým hřištěm, multifunkčním hřištěm, se sklepem zahrádkářů, s rybníkem místních rybářů. Vstupenky zakoupíte na místě u pokladen. Amfiteátr je dost velký a prostorný, aby pojal i 2000 návštěvníků. Takže samozřejmě nemějte strach, že se na vás nedostane do Tvrdonic. Přijďte na kterýkoliv program, kteroukoliv denní nebo noční hodinu vás napadne.